Vážení diváci, vítejte u nás v Lešanech, Částovce Milahozeve, kres Mělník. Je neděle, krásný letní den, blíží se opět tropická čistka a všichni lidi mají z toho radost. Všichni? Možná ani ne. My tady, Lešanech a kopci, toho radost určitě nemáme. Protože ani ne, ve 150 metrech se nachází tohle hnojiště. Hnojiště, se kterého již několik mnoho týdnů uniká zápach, spavek, brání v dýchání, nedá se u toho spát, nedá se u toho existovat, a tak naše zahrady, bazénky zývají prázdnotou, i když je venku 30 stupňů. Okna jsou zavřené, klímy běží na plné pecky a tady se prostě nedá venku žít. Paní starostka byla několikrát písemně upozorněna. Nápravy jsme se nedočkali. Zůstane to tak nadále? Pro televizi Prima.